Je nechápu, než vysvětlovat se, nechápu to dění, nechápu, proč se lidi k horšímu stále mění, nechápu nic z toho, co se vlastně tady děje, týpek tě podělal, hodí špínu a ještě se tomu směje. Oh shit, jděte si už vážně do prdele, ve dnešní doby každý lže petuje nebo leje, když je někdo normální a celkem se mu daří, ostatní mu zavíjí a všechno mu to pičo smaří. Trendy novej iPhone nebo značkový hadry, pokud tohle lidi na mojí prospolečnost jsou bolesovský, řekl bych, že tohle všechno je už vážně špatně. Proberte se, nebo díky tomu to skončíte na dně. Já to znám, není to žádná prdel, každý na vás sere a má z vás jenom prdel. A Facebook je jenom největší mrtka, ničí vztahy lidí a z každé druhého ty zbyde jenom štětka. Co tě ignoruje, pakuje a co pracuje, má z tebe jenom prdel a jí to rajcuje. Jak si naložit? Já říkám pochcat. Každá patátka čiče zbude jej život než na potrat. Takže hej man, jestli chceš být trendy, radši si prožeň kůkou hlavu, přeju sladké sny. Bitch! Kartel je to 17.